gonna be answered. For so long I've been hungry for something else. But there's a will and there's a way. I work hard 'cause at the end of the day, the Lord helps those that help themselves. Counting my money so much that they can't see the top of the stack. When there's a will, when there's a way, money's gonna find my hand one day. When it does, I ain't looking back. A Petr Korál. Stále jsme v uších. Připomínám, že se mnou ve studiu sedí Polkovač z Red Baron Bandu. A já jsem tušil, že tuhle kapelu nebo tuhle písničku pozná, ale že ji pozná okamžitě s prvním sáhnutím do kytar. No, tak co to bylo a jak to, že to máš takhle dobře najetý? No to byly američtí Rival Sons. Ano. A bylo to z takového toho jejich dvojalba, teď si nespomínám, jak se jmenuje. A ta skladba se jmenuje Keep on Swinging. A já jsem je vlastně, jak mě mám takový vztah, že se mi ta kapela líbí, já jsem je několikrát viděl naživo a myslím, že na podzim tady v Čechách zase budou. A já jsem je poprvé viděl někdy, no, to bude takových 14-15 let zpátky a hráli na Sedmičce. Na Sedmičce. Mm. A už nevím, kdo mi to tenkrát doporučil, jestli to nahoru nebyl ty, fakt nevím. A my jsme tam šli na ten koncert a tam bylo asi jenom 60-70 diváků. Takže já jsem stál půl metru od pódia a úplně jsem na ně zíral, protože v tu chvíli mi to připadalo,
jako kdyby si šel na první koncert Led Zeppelin, jak se popisovalo, že hráli někde v Dánsku pro 60 lidí, tak jsem z toho měl úplně stejný dojem, protože to mělo skvělou atmosféru, oni skvěle hráli. A já jsem si tam tenkrát koupil dvě desky vinylové a nechal jsem si je podepsat v nich. A ten basák potom turné vlastně hned opustil tu kapelu, takže bych už dneska ten podpis asi těžko sehnal. A zjistil jsem potom jako po letech, že vlastně tyhle ty desky, které jsem tam tenkrát koupil za 250 korun, tak dneska stojí stovky eur, tyhle ty původní vydání, jak vlastně tehdy ta kapela nebyla ještě tak slavná a dneska už je poměrně veliká kapela. No ale jinak jsem je tady viděl v Praze několikrát, vlastně jsem, myslím, nikdy nevynechal příležitost se na ně jít podívat a jednou jsem je viděl ve Vídni jako před kapelu Black Sabbath. No je to skvělá kapela, teďka vlastně vydali novou desku, kterou jsem si koupil a slyšel jsem ji zatím jednou, ale první dojem byl dobrý pro mě. Ale nejradši mám tadyto dvojalbum, z kterého je tato deska, který se teďka nemůžu takhle narychlo vzpomenout. Já si taky nevybavím název, ale bylo to rok 2012. 2012 a předtím byla ještě deska, která se mi taky hodně líbí a to se jmenuje Pressure of Time. A tak tyhle ty dvě mám jako nejradši, ale celkově se mi ta kapela líbí. My jsme slíbili, že si samozřejmě a logicky také popovídáme o Red Baron Bandu. Na světě je nové album, konečně. Co bylo příčinou takové prodlevy, protože to trvalo dlouho, že jo? To trvalo 13 let. Tak. Strašných. No, my jsme vydali desku v roce 2010, to byla deska Reflections. Pak se tam změnila sestava, teď my jsme vlastně, než jako jsme dávali dohromady nějaké věci a v té sestavě, která byla prostě potom, tak vlastně jsme udělali jenom dvě nebo tři nové písničky, protože prostě tam jako hrál Mikuláš Čimbora na klávesi, který strašně jako furt říkal, že to není dost dobrý všechno a všechno jsme zahazovali a prostě jako vlastně to si to bylo až tak moc přísný, že prostě vlastně by se to někam neposunulo. No nicméně ta sestava se pak změnila, pak se tam na chvíli vrátil Honza Holeček, hráli jsme jenom ve třech, tak to jsme vlastně zase začali dělat úplně jiný písničky, pak se to zase změnilo. No a někdy kolem roku asi 2014 nebo 15 jsme začali připravovat jako písničky na novou desku, jakože už jsme jich měli asi 10 nebo 12. A pak prostě začaly personální změny, prostě odešla nám zpěvačka Monika Infernalis. Takže zase jsme to museli jako dát k ledu. Pak jsme vlastně jako dělali konkurs a našli jsme Mariku Postlerovou, s kterou jsme konečně jako se dostali do fáze, že jsme byli schopni něco dělat a začali jsme to připravovat a natočili jsme 2019 nebo kdy ty základní tracky během asi pár dní, jako bylo to asi během 6 nebo 7 dní, jsme měli prostě tu desku, ten základ natočený. No a pak jsme chtěli začít nahrávat ty dohrávky, no pak tak to chvilku trvalo, pak do toho přišel ten covid, ten to celý prostě zabil. A takže pak jsme to jako nějak dohráli, pak dlouho trvalo to míchání zase, to bylo taky strašně jako dlouhý proces. No a když už jsme to konečně měli hotový, tak jsme našli vlastně vydavatele, který je v Británii a ty měli nějaký ediční plán, takže se nám to zase ještě posunulo asi o 3/4 roku a ještě tam byly nějaký problémy s podpisama smluv a takovýhle věci. Nicméně mělo to happy end, album je na světě, jak se jmenuje? Jmenuje se Last Chance, poslední šance.
My si z něj pochopitelně něco pustíme a poslední šance, jak je to myšleno, že to myslíš si, že pro kapelu je to poslední šance se stát mega slavnou? Ne, to, tam nešlo o tu slávu. Tam, já vím, dělám si se. Tam šlo o to, že když jsme vlastně byli v těch jako počátcích toho někde kolem toho roku 2014-15, tak jsme si v té zkušebně dělali srandu, že to je naše poslední šance jako už něco teda zase natočit, protože nám to trvá. A to jsme v tu chvíli netušili, že nám to bude trvat ještě takhle moc dlouho. Jo. A, takže to byla taková sranda. Pak jsme k tomu vymysleli ten zajímavý obal, který tomu hodil jako další rozměr. A pak je tam titulní skladba Last Chance, která se jako zabývá takovým tím tématem, jako, že tu nikdo nejsme na věky a že bychom po sobě měli něco jako důležitého zanechat a po případě věnovat tu svoji energii jednak těm věcem, který chceme dělat, v našem případě nějakým uměleckým záměrům a zároveň taky se snažit prostě udržovat co nejlepší vztahy s těma lidma, který máš rád, že prostě nezapomíná na svý rodiče a tak dál. Takže ten text je jakoby myšlený tímhletím směrem. Takže ten název má několik rovin. Dobře. My si na konci pustíme nikoli Last Chance, ale jinou skladbu, nicméně pokračujeme v ušní prověrce. Tady je další píseň. Pojďme na poslední šanci, tedy na Last Chance, nové album Red Baron Bandu. Co si dáme? No, tak já bych vybral první single, který z té desky vznik. Je to písnička Victoria a je k ní klip. Pak ještě následovali další dva singly, ke kterým je taky klip, takže kdo bude mít zájem, tak to najde na YouTube. Tak pravil Paul Kovač, děkuji za návštěvu. Já taky moc děkuji. Ať se daří Red Baron Bandu i případně dalším kapelám, ve kterých působíš. Loučí se i Petr Korál a tady už je Victoria, tedy Red Baron Band.